střechy. Více informací má kolega Jan Socha. Honzo, víme už, jak velké ty škody jsou? Dobrý večer. Ty škody jsou obrovské a už teď pojišťovny odhadují, že půjdou do stovek milionů korun. Vítr odnášel střešní krytiny, lámal stromy, které často popadaly na zaparkovaná auta. Orkán ovšem přinesl komplikace také pro návštěvníky hřbitovů, které byly na mnoha místech v České republice zavřené, hlavně kvůli nebezpečí pádu stromů. Uzavřený byl po celý den také Pražský hrad a zoologické.